Welcome to the Epic Experience. Ahoj, tak konečně nám přišla dlouho očekávaná novinka, nebo pecka zbraň, kterou jsme chtěli dlouho testovat. A je to Scout Epoch, která se nám líbila už na výstavě SHOT Show. Už v podstatě minulý rok, když s tím značka Scout přišla, tak jsme byli hodně nadšení a čekali jsme, až se nám dostane do rukou. Stalo se tak až letos, protože loni se řešily ještě nějaké výrobní problémy a vlastně do sériové výroby přišla zbraň až letos po SHOT Show a po IVě. Pojďme se na to podívat, jsem sám zvědavý, jak to na nás bude mluvit, protože se jedná o elektronickou zbraň, jak to bude ve finále střílet. A samozřejmě budeme mít dneska jenom takový vstupní uvítací test a potom později uděláme nějaký dlouhodobější test z užívání, ať vidíte, jak se tato zbraň chová při dlouhodobém testování, protože si to určitě zaslouží. Bude to nejdražší zbraň v podstatě na trhu v té základní modifikaci a za nás by to mělo být takové Porsche nebo prostě ta topovka úplně mezi zbraněma. Tak uvidíme, pojďme se na to podívat. Tak pojďme se podívat, co je součástí balení této krásné zbraně. Vlastně každou zbraň dostanete v velice odolném kufru od americké firmy Plano a všechno důležité je uvnitř toho kufru. Najdete tam zbraň, vlastně plně vybavenou, najdete tam zásobník. Zvláštností této zbraně je, že vlastně součástí každé zbraně jsou 3 hlavně v dané ráži. Ne na výměnu ráží, ale je to na výměnu vlastně stoupání drážek v dané ráži, protože každá ta hlaveň je určena pro trošku jiné střelivo, například některá je pro slagy, některá je pro diabolky, různě dlouhé slagy a tak dále. Ty hlavně jsou tenkostěné, můžeme si to, nebo později si to určitě ukážeme. Součástí je teda zásobník, jak jsem říkal, a potom tady ta krabička s příslušenstvím, v které najdete imbusy, náhradní střenky, protože ta zbraň má výměny, najdete tam vazelinu, najdete vlastně celou sadu těsnění a pružinek, nabíjecí kabel, protože jak jsem říkal, jedná se o elektronickou zbraň, kterou budete muset nabíjet, další sada střenek a tady jsou nějaké speciální tooly, například tady ten tool vám pomůže při výměně hlavně a potom na ladění válce. Takže pojďme si něco říct, něco málo tady k této zbrani. Jak jsem říkal, podrobnější test a seznámení se všemi funkcemi této zbraně vám přineseme zhruba za měsíc, ale teďka něco málo k tomu. Jak vidíte, velice robustní grip, v kterém je vlastně schovaná baterie. Zde je trošku nešikovné pro to, abyste mohli nabíjet celou tu zbraň. Nenabíjíte zase tak často, ale pokud ji chcete nabít, tak musíte sundat vlastně spodní součást gripu, která je na 2 šroubky. Potom to musíte takzvaně odkapotovat, to znamená sundat střenky, sundat zadní část toho gripu a pod tím se ukrývá konektor na nabíjení. Jak jsem říkal, součástí každého balení je kablík, díky kterému tu zbraň můžete nabít. Zde v zadní části gripu je spouštěcí tlačítko, které když podržíte, teďka jsem tu zbraň měl zaplou, takže když to podržíte, vypne se, zase na zmáčknutí, další stisk se ta zbraň vlastně zprovozní a začne na vás mluvit. Uvítá vás to. Na začátek vás to uvítá, řekne vám, jaký máte nastavený střelecký mód, protože ta zbraň má několik střeleckých módů a řekne vám stav vaší baterie. My máme momentálně 100%. Co se týká zvláštností u této zbraně, tak jak jsem říkal, součástí balení jsou 3 hlavně, jsou to tenkostěné hlavně. Známe je například od značky FX a každá ta hlaveň je ještě vystužená karbonovým vlastně takovým tubusem, aby nedocházelo k vibracím při výstřelu, nebo karbonovým pláštěm, správně řečeno. Ty hlavně jdou celkem jednoduše vyměnit. Tady na té straně je vlastně pojistka, kterou zvednete a potom tím speciálním toolem tu hlaveň vyměníte. Myslím si, že pokud střelec má nějaké oblíbené střelivo, nějaký typ střeliva, tak si vybere tu svoji správnou hlaveň z těch 3 a potom už to nemění, pokud nemění střelivo samozřejmě. Ale je to výhoda, že můžete chvilku střílet například se slagama a jinou hlaveň mít například pro diabolky. Určitě se ptáte, proč tady jsou vlastně
3 manometry. Jeden manometr je zde, který vám ukazuje vlastně tlak v kartuši. Kartuše má objem nějakých 480 kubických centimetrů a dá se plnit až na 300 barů. Z druhé strany máme další 2 manometry, protože tato zbraň je vybavena 2 regulátory. Jeden regulátor je na vysoký tlak a jeden regulátor je na nízký tlak. Tady máme ladění těch jednotlivých regulátorů a zase jedno kolečko je na ladění regulátoru pro vysoký tlak, jedno kolečko je pro nízký tlak. Zde je plnění na klasický quick-fill konektor, takže zase kdo má více vzduchovek, tak nemá problém, protože je to prostě klasika a může to využívat na více zbraní. Zvláštností u této zbraně, nevím, jestli to kolega teďka kamerou pěkně zabere, je pojistka, která je vlastně elektronická a stačí jenom zmáčknout. Teďka budu mlčet a uslyšíte, co zase ta zbraň na vás začne mluvit. Takže teďka je zavřená zbraň, to znamená zalokovaná, nedá se střílet. A teďka je otevřená, takže můžeme ji používat. Specialitou této zbraně je, že nepoužívá vlastně bicí kladívko na otvírání válce. Zase vysvětlíme si to později, ale ten pocit při té střelbě je, že vůbec necítíte, že by v té zbraní něco udeřilo. Jo? Takže zároveň využívá ve vnitřním mechanismu využívá takzvaný mechanismus vyvážené valvy, který uzavírá vlastně power plenum, otevřené power plenum a těch specialit uvnitř té zbraně je víc. Ta elektronika by měla být vyladěná, protože firma, která vyrábí tuto zbraň, se už dlouhou dobu věnuje výrobě součástek pro airsoftový průmysl a tím pádem vlastně tu elektroniku přebírají jak z airsoftu, tak z paintballu a mají s tím dlouholeté zkušenosti. Tak zase uvidíme při tom dlouhodobém testování, jestli tam nebudou nějaké problémy, ale doufáme, že ne. Co se týká vnějšího designu, takže zbraň má vlastně karbonovou lícnici, která je nastavitelná nahoru dolů díky tady těm 2 jistícím kolečkům. To stejné je zadní bodka, zase díky tady tohohle velkého ovladacího kolečka si můžete nastavovat vzdálenost té bodky, po případě můžete nastavovat vlastně nahoru a dolů tu bodku, když si ji odjistíte, tak zase je posuvná. Zkusím vám to udělat, aniž bych se zranil. Tak. Jo, ona jde hodně nahoru, hodně dolů. Jo. Dále, co se týká nějakého umístění optiky, je tu velice dlouhá Picatinny lišta na vrchu té zbraně, takže ta optika má v podstatě velkou škálu možností, kde ji můžete umístit podle toho, jak vám to vyhovuje. Po stranách jsou M-lock úchyty, takže zase zde může být přichycené jakékoliv příslušenství, po případě trojnožky, nějaké bípody. A vidíte, že když dochází k natažení spouště, tak vlastně celý ten mechanismus, nebo k natažení zbraně, tak celý ten mechanismus jezdí kolem té hlavně, není s ní pevně spojený, takže při změně teplot a tak dále nedochází k nějakému dření, což je důležité. Poslední takovou věcí, na kterou bych chtěl upozornit, je tenhle vypouštěcí ventil, díky kterému vlastně vypustíte vzduch v karbonové kartuši. Takže konečně jsme se dostali k nějakému rychlejšímu testu novinky Scout Epoch. Vzal jsem si ji v ráži 635 teďka. Udělali jsme jenom nějaké základní nastavení. Budeme střílet na střelecký mod Match a opravdu to zatím nebudeme testovat v těch vysokých joulech. Takže tak pro nás je důležité zkusit nějakou přesnost, zkusit, jak se ta zbraň chová, jaký s ní máme pocit. A tím, že to je elektronická zbraň, na kterou já nejsem zvyklý, tak a nemá vlastně ani kladívko bicí, tak mě velice zajímá, jaký pocit budu mít ze spouště a co to bude celkově dělat. Takže pojďme si zbraň zapnout, zase nás pozdraví, tak jak je tomu zvykem. Powering on. Welcome to the epic experience. Firing mode. Match. Battery level 100%.
Zásobník mají opravdu velký, s velkou kapacitou. Odklopíme si pouze tady ten magnetický kryt a vlastně vždycky ten zásobník musíme takhle pootočit, a zbraň mi málem spadla, takže musím dávat pozor. Opravdu chybí mi jedna diabolka, takže vám to ukážu aspoň na té jedné. Dáme ji tam a zásobník je vlastně nabitý. Jo, přiklopíme to. Je to magnetické. Vlastně na tom displeji dole se nám ukazuje, že máme natahovací páku v zadní poloze, to znamená, jehla je vystrčená a ten zásobník takhle hezky, nemůžete se splést, on tam opravdu vidíte, jak krásně zacvakává. To jsem ještě na žádné zbraní neviděl, myslím si, že tam jsou nějaké magnety, protože mi to ten zásobník veme prostě z ruky a zasadí ho. Na to, že on je těžký, tak zajíždí opravdu perfektně a můžeme tedy nabít. Budeme střílet teďka na nějakých 50 a 30 metrů. Jsou to opravdu jenom začátky v tom testování, protože ta zbraň je dost složitá. My jsme ji ještě neměli možnost nastavit, navíc kolegové mi na ní dali velice nízkou montáž, takže se do toho budu těžko pasovat, ale chtěli jsme vám to video natočit co nejdřív a ukázat vám, jak se s tím zachází. Pojistka je tady v přední straně. To znamená, vidíte, že když já sáhnu na spoušť a pojistka je zajištěná, tak ta zbraň mi řekne ještě jednou chybný výstřel prostě, nebo nedošlo k výstřelu. Pokud chci vystřelit, tak musím tady, já to namačkávám takhle vrchní stranou prstu, vlastně jenom se toho dotknu a promačknu. A říká mi to, že teďka mám takzvaný firing timer on, to znamená čas, který mi tu běží, je to 4 minuty, na displeji se mi odpočítává čas a potom dojde k automatickému zajištění. Když to zajistím, tak došlo k smazání času. Takže jdeme na střelbu. Takže střílíme v nějakém výkonu 48 joulů, což na tu 635 není nic extra, ale jak jsem říkal, vy si tam můžete nastavit různé mody, změnit si ústěvou rychlost, to není problém, a i výkon té zbraně. Ona je extrémně výkonná, takže zvládne i výkony kolem 100 joulů a můžete si vlastně vyměnit hlavně, takže vyzkoušet si různé diabolky. To ladění zbraně zabere opravdu dlouhou dobu a my se k tomu určitě vrátíme v nějakém podrobnějším testu. Teďka si jdeme zkusit ještě střelbu na 30 metrů. Je to zajímavý pocit, protože tam nebije žádné kladívko, nedochází v podstatě k takovému pocitu toho cvaknutí. Trošku jsem myslel, že bude ten výstřel tižší, obzvlášť když to má kolem, momentálně střílíme v konfiguraci 48 joulů, takže možná bych si to ještě více odtlumil. Určitě doporučuji vyšší montáž, protože já se tu s tím peru na té nízké montáži, i když lícnici jsem si dal co do nejnižší polohy, tak i tak se tam nedokážu úplně pohodlně vlézt. A ta pojistka a všechno tady to elektronické, já nejsem úplně zastáncem tohohle, já jsem takový spíš zastánce té klasiky, ale musím říct, že ze začátku mě to opravdu baví a líbí se mi to, že vám to všechno ukazuje, že ta zbraň na vás v podstatě mluví a je to zase něco jiného, takže pro nás je to určitě zážitek z toho zkusit střílet.
Tak teď vám ukážeme výsledky střelby na 50 metrů. Na těch 30 metrů to nemá vůbec cenu, protože tam opravdu nevidíte, jestli je těch výstřelů 10, je to všechno do jedné díry a jsem si jistý, že i na 100 metrů ta přesnost bude prostě pod korunu, protože pojďme se podívat na 50 metrů ve volném prostranství, kde profukuje. Teďka se zrovna schyluje k dešti, tak tady máme první terč, kde jsem vybral velký terč, když to porovnáte s rukou, ale tady jsme v podstatě překryju to takhle prstem. Je tam nějakých 12-13 výstřelů. Kdybych byl více preciznější, nestřelil bych na rychlost, tak se určitě dostanu všechno do desítky. To není problém. Potom jsem vyzkoušel ještě tenhle menší terč, který vidíte, to je terč na 2 prsty. A zde jsem si první 2 rány nastřelil a pak už jsem šel prostě takhle, takže to je opravdu překryté jenom špičkou jednoho prstu a na 50 metrů, opravdu při prvním seznamování s tou zbraní, kdy je trošku složitější náleh na tu zbraň a to zalícení, protože kolegové mi tam dali nízkou montáž, tak je to komplikovanější a i přesto se mi podařilo tohle nastřílet. Výkon zbraně zase jako u všech vysokožálových zbraní, tak deska jim nedělá vůbec problém. Slyšeli jsme, že to letí v podstatě ta Diabolka dál. Stříleli jsme s klasickýma Kingama od JSBčka, takže tam opravdu je možné střílet i se slagama a s různou váhou diabolek, vybrat si ty správné. Takže co říct k tomu epochu? Jako za mě je to hodně zajímavá zbraň. Máme nastřílené teďka asi nějakých 200 diabolek. Zatím jsme neskoušeli slagy, neskoušeli jsme výměnu hlavní, takže tu tady nemůžu teďka recenzovat nebo říkat, jak to jde. Dávejte si hlavně pozor na systém zásobníků, protože vy si tam můžete volit sílu předepnutí té pružiny. V případě, že si ji zvolíte malou, tak aby nedeformovalo to ty diabolky, tak může dojít k tomu, že potom se nepootočí. A je to o tom, že když máte někoho, kdo střílí bench rest nebo závodní střelbu na velkou přesnost a aby nemusel střílet s jednorannou redukcí, tak vlastně firma Scout udělala to, že si můžete předepínat pružinu toho zásobníku a ovlivňovat si sílu toho předepnutí. A tím pádem buď chcete opravdu, aby ten zásobník pracoval perfektně a rychle a dáte si tu pružinu na silno, a zároveň může trošku docházet k deformaci té diabolky, tak jak to je u většiny zásobníků, anebo si to dáte na jemno, ale zase může dojít k tomu, že ke konci už ten zásobník se nepootočí. Takže je to třeba vyladit. Mně se z toho střílelo dobře, ze začátku jsem měl zvláštní pocit z toho, že tam vůbec nepracuje to kladívko, to znamená, vy vlastně vystřelíte a vůbec necítíte tu střelbu, vůbec necítíte nějaký pohyb v té zbrani, ale co vám budu vykládat, je to prostě novinka, je to zajímavé, takže mně se to líbí. Ta cenovka je poněkud šílená, ale zase je to zbraň procpaná elektronikou, musí fungovat dobře, má 3 výměnné hlavně, spoustu příslušenství k tomu, takže zase, když si to člověk porovná, co si musí všechno dokoupit k FXu a aby ta zbraň potom dobře střílela a nějaké nadstavby, když si k tomu člověk dokoupí, tak se v podstatě dostane na stejnou cenu jako u tady téhle zbraně. Já to doporučuji, určitě se potom vrátíme s nějakým delším testem, ale za mě je to OK, ta zbraň, a je to velice zajímavý a povedený kousek. Pokud chce někdo nějakou novinku a něco, čím opravdu dokáže zaujmout každého, i sebe v podstatě, tak a má na to ty peníze, tak neváhejte a pořiďte si to.